koně v boxech. V tomto okamžiku byl 7. bod dnešního programu Memorial Miloslava Nového, handicap 5. kategorie, na 1800 metrů odstartován. Po startu jde na špici do stihu favorit Anhor, sledovaný ze druhé pozice Nurvelou, dále je tam potom v tom zhuštěném druhém sledu také Brilance a Rumpelcimpercamper, těsně za nimi Lasarene, pak následují Lemesína spolu s Candlin Devint a pole po vstupním ztrátě, respektive po pomalém startu, uzavírá Dalton. Aktéři jsou 1400 metrů před cílem a tempo už se rozjelo, do čela do stihu přešla Nurvela s Irenou Štěrbovou. Na druhé pozici je to potom Anhor se Simonou Laubovou. Třetí následuje Lasarene s Elenou Plimlovou. Čtvrtý je Rumpelcimpercamper sedle Otto Vnuk. Za ním ve středu pole na páté pozici Lemesína s Davidem Liškou. Dále Brilance, Candlin Devint a Dalton už v kontaktu se soupeři. Stále pole uzavírá kilometr do cíle. Aktéři nabíhají do lahovického oblouku. Stále zavedení zástupně stáje Collegium Racing Nurvely. Na druhé pozici za ní teď dvojice koní. Je tam Anhor a také Lasarene. V těsném závěsu pak střed pole, který tvoří stále Rumpelcimpercamper s Lemesínou, těsně následování vnějškem cválající Candlin Devint a také Daltonem, který ale teď, ano, přepustil poslední pozici Brilanci. Koně ve finiši, posledních 500 metrů do cíle Memoriálu Miloslava Nového, v čele je to stále Nurvela před Anhorem a také Lemesínou, která blíže k bariéře stupňuje koncovku pod Davidem Liškou. Nurvela, Lemesína a Anhor na prvních třech pozicích, dále se snaží Dalton a vnějškem pak Candlin Devint. Posledních 300 metrů do cíle, polovina cílové roviny, teď je v čele do stěhu zase Anhor, ale Candlin Devint přichází vnějškem silnou koncovkou u bariéry, stále Lemesína a Dalton. Posledních 150 metrů do cíle, je to boj mezi Daltonem, Anhorem, Lemesínou. Dalton teď převzal vedení, Dalton je v čele do stihu a Dalton vítězí. Na druhém místě zřejmě Anhor před Lemesínou, čtvrtá Candlin Devint a na pátém místě Nurvela. Viděli jsme dnešní 7. dostih Memoriál Miloslava Nového, ve kterém zatím neoficiálně zvítězil kůň číslo 2 Dalton a druhé vítězství kariéry si připíše maďarský reprezentant žák Elud Morvaj. Obou triumfů dosáhl na území bývalého Československa, takže na domácím maďarském území se podle statistik, které máme k dispozici, zatím neprosadil. Každopádně 7. dostih má vítěze v koni číslo 2 Daltonovi s žákem Eludem Morvajem.